výtečníci. Tak, vyberte si. Myslím, že tady na stranu B. Takže střed AC, výšou minus 1,5 minus 1,5 minus 2,5. Ano, takhle to máte označené jako B. No a tím pádem zase mám minus. Já si myslím, že jo, protože já tady mezičíslo nemám, protože jsem to vyčítala jinak. To mi vyšlo A1,11. To je dobře, ano. A B minus 26,11.